A dobrý, mám růžovou nebo fialovou meríp. Pecka! Čus lidi, já jsem tam další videjka a asi tak po třech letech u dalšího Pokémon GO videa, dneska je jsme u Maky. A dneska si zahrajeme Pokémon GO, protože jsme to tak asi měsíc dozadu začali docela zase dost hrát, takže jsme si řekli, že bychom mohli zatočit nějaký to videjko. A zrovna dneska napadnul sníh, tak jsme si řekli, že bychom toho mohli využít, takže jo, jdeme se dneska na to kouknout. Uvidíme, co chytneme, ale rozhodně na začátek tamhle půjdeme na gym, takže budeme dneska dávat nějaký ty fighty, hej. Samozřejmě, pokud se vám bude videjko líbit, nezapomeňte hodit like, když by to bylo třeba, no, já nevím, kolik chcete lajku, mě to celkem jedno, ale hej, prostě to jenom zkoušíme, jestli máte ještě o to zájem nebo ne a můžeme potom už tak někdy v budoucnu zase něco natočit z Pokémonu. Tak jo, jdeme na ten gym. A můžeš u toho hejbat prdý pořádně. To tam dám. Tak jo, jsme na tom gymu a momentálně tady koukám, že tady toho máme celkem jako dost. Ale jsou celkem jako pozabíjení, takže jdeme si s nima dát hezky pořádný fight. Nějak ti to hraje. Nic to neslyšeli. OK, ale hej, je tam asi 5 Pokémonů a pokud budete slyšet auta vzadu, tak za to se omlouvám, ale prostě tady furt jezdí auta a jo, jak je ten sníh, tak se to prostě roztává, takže je to pěkně na prd. Ale musím říct, že to je celkem jednoduchý. Tak když měl jen málo, tak se nedí. Jo, tak to bylo taky easy, jako hrozně. A z čeho vůbec je teda Pokémon? Já ho nemám. To je, ježišmara, Nidorana, něco takovýhle. Víš, jak jsou tam ty dva, že ten, ta holka s tím klukem. No, tak to nemám. Dobrý, tak rovnou tady máme Maima, já nehodím ten beam. Ježišmara, proč je to tak lehký? To je hrozný, my tady zabereme gym, který bude v easy jako z ksebrání, jo. A tohle taky nemám. To nemáš ani ty, myslím. Myslím si, že jo. Hele, máme to. Porazili jsme ten gym. To bylo fakt jako docela dost rychlý, že půjdeme asi chytat nějaký Pokémony. Samozřejmě ten gym si zaberem, protože prostě musí tam být žlutá, což je naše barva jako jo. Prostě my jsme si žlutá je prostě tam. My jsme si vzali žlutou, takže já tam hodím prostě někoho nejsilnějšího, třeba tady Sakuru. Oh. Už tam jsme oba dva, takže já myslím, že můžeme jít asi dál. OK, mám tady Draníny, tak aspoň něco, protože já popravdě Draníny ještě furt nemám. Nikdy v životě jsem to nechyt a Maki už má jednu dávno. Já furt nevím, proč jsem to nechytil. Nikdy jsem na ní ještě prostě nenarazil. A jo. No, tak doufám, hele. Uvidíme. Je tam, díky bohu. A možná si dám jako buddyho, protože momentálně jsem měl Kabutopse jako buddyho, myslím. A, nebo Kabuta, takhle. A udělal jsem si z něho teďko nedávno Kabutopse, takže díky bohu za to. A jdem dál. OK, tak jsme tady našli nějakého zajímavého Pokémona, vůbec totálně nevím, co to je, ale jdeme to zjistit. Já osobně teda to, no tak tohle já teda fakt jako neznám. Beldrum, to neznáš, viď? Ne, já už to mám taky, bach auto. Tak na save došlo auto, hej. Nevadí, ale OK, jdeme si teda chytit toho Beldruma, protože sorry, já tohle Pokéše fakt totálně neznám. A dost mě teda zajímá, kdo to sakra je, takže OK. Nebo co z toho v podstatě můžeme dostat? Možná jestli z toho nedostaneme takového toho pavouka obřího. Počkej, tak to už mám, ale chci to. Uvidíme, jak to dopadne. Počkej, já se jdu schválně kouknout. Sebrali jsme ho, okej, nemám ho, je to vidět. Protože fakt jako nevím, co to je za Pokémona. Beldum. Jo, ne. No to je něco jinýho. Já vůbec nevím, co to je. V životě jsem to neviděl, ale dobrý, jsem rád, že máme dalšího. Zároveň tady máme další Draníny, kterou si já taky seberu. A dáme tam asi na to i zároveň tady ten ananas. Já tomu říkám ananas, takže shut up, pokud se to jmenuje jinak. Ale rovno to seberem. A yes, doufám, že to teda chytnu. Na, co? Zdrhá mi jo. A ananas mi sebrala, úžasný. Tak schválně. Na podruhý, prosím. A je tam, dobrý, pecka. OK, já už tohle to mám, takže jdu si to chytit taky, abych nebyla pozadu od Vaška. A sakra, uteklo mi to. Dáme na to malinu. Je to malina, jo, prostě nevím, jak se to jmenuje. Prostě to je malina. OK, tak to zase uteklo, prej to ke mně nechce. Nějak ta malina to fakt je, to je raspberry. No tak jo, a mrzne mi strašně pacička.
To je tím, že je zima. A s trukavicema to chytat neumím. OK, mám to, takže ještě si chytím takový to divný, co chytal Vašek. Sice to už mám, ale nemám to veliký ještě. Takže na to dám ten ananas. Ananas mám tady. Už jich mám jenom 18, to je hrozný. No já mám jenom jeden. A dal jsem excellent. Prosím, ještě jednou. A mám to. Rukavice, já už jsem si nadala rukavice, ale nevím s tím. Tak každotej už ho mám hodněkrát, ale nemám ho evolvlýho. Myslím, že se evolvuje, že jo? No tak ještě ho nemám evolvlýho. A mám ho. Nevím, co to je za Pokémona. Nevím, jestli ho Larvitar. To neznáme. To fakt neznám. No, za, má 562 CPčka, tak já mu dám asi normální raspberry a zkusím to chytit. No, to by samozřejmě nesměl bojovat, že jo, hej? Oh, great! Tak by, počkej, možná. A zároveň jsem mi splnil... Zmetek mi zdrhnul. Dobře, no tak great ball. Tak prost, neskákej. Tak dobře, no tak dám ti banán, ty jsi fakt jako dneska nějaký bojácnej. Mám 49 banánů, proč to sakra jako tam mám? Já zrovna ty banány teda vůbec nevyužívám. A nice! Tak uvidíme. Uvidíme. Hej, on i tak zdrhá, hajzl jeden. On fakt ke mně nechce, já na něj použiju Ultra Ball, jestli ten zmetek ke mně nebude chtít, protože tohle to mě fakt štve. Oh, vážně, gotcha, máme to. A počkej, já rovnou teda splním ten quest, protože hej, vůbec totálně nevím, co, za co to je quest. Let's go Meltan. Oh, počkat, jestli já za tohoto získám Meltana, ne počkej, to možná ne, protože to až udělám těch 9 questů asi. Ale tady si claimnu teda reward, který jsem za to získal. Získal jsem nějaký dvě ty expovací vajíčka. Tady profesor zase ke mně nejí momentálně kecá, což mě vůbec jako nezajímá. Ale máme nový quest. Tak lidi, já tady mám Chikoritu, nemám ho evolvlýho a mám rukavice, takže mi to zase nejebu na to. Rukavice nemám ráda. A jdem si ho chytit. Nice, jsem chytla, super. Si připravím, jak je dost tuchaná strašně s těma vlasama. OK, a chytla jsem ho. OK, nažil jsem tady něco, co teda taky vůbec ještě nemám. Je to docela zajímavé, že dneska chytáme jenom teda Pokémony, který vůbec nemáme. Mareep, což je teda ovečka. Já teda fakt jako tohohle Pokémona jsem ještě neměl, takže díky bohu za to, že jsme dneska nalezli spousta Pokémonů, který opravdu ještě nemáme. Teda zatím jenom 3. Nevadí, ale dobrý, hele, seberem to. A jo, mám jí, 920 expů, za to jsem získal, pecka. A wow, má 520 CPčka. A dá se evolvovat, takže určitě jí na 100% potom ještě, když někde seženem, tak ji určitě vemem. Tak lidi, máme tady Squirtle, už jsem ho mega dlouho neviděla, takže jsem ráda, že tady zrovna je v takovýhle pustině, když to tak řeknu. A doufám, že ho chytnu. A nemohu ani evolvlýho, což mě mrzí, protože tyhle ty základní prostě nemám, nikde je nenacházím a mám ho. OK, našel jsem Charmandra po hodně dlouhý době, takže jako jdeme se rovnou chytnout. Defa, jak se docela dost těším na to, až bych konečně získal toho, ježmarja, Charizarda, boha. Jako Charmelona já mám, ale já bych chtěl toho Charizarda, furt ho nemám od začátku prostě hry, ale prostě chtěl bych ho konečně už získat, ale jo. Tady koukám, že Charmelona já si můžu udělat, ale ježišmarja, tady se mi teďko spavnulo další Squirtle, jako měla maky, boha. Takže jo, ho ještě seberu, rychle ho seberem. Pojď. Doufám, že teda Squirtle já teda seženu, protože já ho chci. Taky nemám jako toho posledního, to je ten Blastoise, nevím, co jo, teďko nevím vůbec. OK, máme Squirtle, pecka. Kolik jich mám? 29 candy, no tak to teda ještě moc jako moc evolovat nebudu. A další Draniny. To ještě vezmem, protože Draniny já potřebuju. Dal jsem mu krásně ananas a jdeme to chytit, protože pecka, prostě potřebuju Draniny. Potřebuju toho velkýho, jak on se jmenuje. Ten dráček z toho, prostě nevím, jak se jmenuje, víte, co mám na mysli. To ještě potom najdem, protože já ho sám ještě jako nemám, tak si ani nepamatuju, jak on se jmenuje. Ale dobrý, mám ho, pecka, tak jo, můžem jít dál. Tak jo lidi, jdem si najít toho Draniny, draka nebo prostě toho tamtoho, protože ho můžu zrovna evolovat, takže si jdem evolvnout, jdem ho najít. Jdem evolovat toho největšího, co mám. Jdem dát evol, mám 29 těch půliček, nebo co to je. Uvidím, co z toho je, protože to nevím, že jsem jednou tohohle chytla úplně
jen tak. A... to je strašně hezký. Jsem ráda, že ho mám a vendané. Já mám dojem, že tady z této věci potom můžeš udělat pár toho dráčka. Jo, fakt že jo, ale zas to, tak to asi nechytím. Nevadí, snad to jednou dáme. Tak za 10 let. Tak super, mám ho a jsem dál než Venda. Lidi, máme tady Onyxe. To je po druhý v životě, co jsem na něj narazil, protože já jsem nikdy v životě ho nějak extra jako nikdy neviděl, ale tygra sohej a docela dost silnýho, což je pro mě pecka, nebo počkej, já mu dám asi Ultra Vol. Oh, a zrovna nice, tak uvidíme, jestli to půjde. Viděl jsem tam, že tam byly zároveň ještě další draníny a ještě myslím, že takový ten malinkatej zelený, kterýho jsme chytili teďko před chvilkou, kterýho bych možná mohl znova ještě chytit. Ok, a Onyxe mám. Onyxe potom můžeme evolvovat za 50 a ještě plus něco. Což teda vůbec totálně nevím, co je. Ale beru ještě toho malýho Larvitara. Toho doufám, že tam teda Maki bude mít taky, aby si pak nestěžovala, že zase ho nemá, že jo? Mám ho tam! Tak to je pecka. A mám zase nice. Takže si myslím, že bych ho možná mohl chytit. Ale osobně nevím, co z toho se dá... No, tak jsem mu nechytil. Osobně nevím, co se z něho dá potom evolvnout. Fakt vůbec nevím. A znovu jsem dal nice, tak uvidíme, jak to dopadne. To je vždycky docela zajímavý, že vždycky chytám furt jenom samý nice a great. Co mi to docela daří, hej. Za pecka, hej, goča, pecka. Tak, co se z toho dá udělat? Něco za 25? No, tak to totálně nevím vůbec, co to sakra je. Lidi, právě jsem chytla něco, co Prejvenda už má a nevím, ani nevím, jak se to čte, jo. Takže vám to číst nebudu. Sakra, Prejvenda. No tak přečti to, dík, prosím tě. Teď už to nevidím, za chvilku. Sakra, já jsem chtěl říct, že nikdo se nebude smát. Počkejte. K tomu, jak to čteš, ale z té se bude smát jedno. Cyndaquil? Cyndaquil? Jo, možná. A jak to? Cynda? Dobrá Cynda. Tak jo, už a mám ho. Jo, super. Co to je vůbec? To je ohnivej Pokémon. Ohnivej, teda moc ohnivě nevypadá, spíš bych zahradila něco jako s listamem, s takovým. Lidi, teďko jsem tu zapnul z toho důvodu, že momentálně mám tady Shiny Mareep. Nečekal jsem, že by jsem dokonce získal druhou Mareep, ale kdyby byla Shiny, což to znamená Maki, kdybys nevěděla, že je speciální, jo? Počkej, a co to je? Vypadá úplně jinak, má jinou barvu. Ale já absolutně nevím, jaký to je Pokémon. To je ta ovce. Jo, ha. Nicméně, hej, ale já ji rovnou beru, protože tohoto je hrozná náhoda a hrozný štěstíčko, ty kráso. Rovnou to beru a zrovna zase nice. Já teďko každého Pokémona, co jsem teďko chytnu, tak mám každýho nice, což je prostě pecka. Nebo nějak se mi asi evidentně daří teďko chytat, nebo házet ty Pokébaly, jo. To je schválně. Pecka, prosím, chytni ho. Prosím. Ještě nám hrozná zima, lidi, jak jsme venku, ty kráso. I přes ty rukavice nám úplně se klepají ruce. Ale dobrý, mám růžovou nebo fialovou Mareep. Pecka! Hele. Hustý! Tak jo, lidi, mám tady, můžu evolovat Chikoritu, takže jdem si evolunout. A uvidíme teda, co tam bude. Je mi strašná zima, příšerná. Hrozný. Ty to ani nemáš, věď, Vendo? Mám, já jsem to evolvnul včera. Tak teď mě nasral. Oh, hustý. To je hustý. Počkejte, mě zajímá, kolik bude mít CPčka. 601, tak to je málo. Nevadí, ale dá se evolvnout ještě jednou. To je dobrý znamení. Tak lidi, právě jsem chytla Shiny Cyndaquila. Jsem ráda, že vaše jako nemá. A použila jsem na něj teďka ten nejlepší pokébal a malinu, aby mi neutek, protože jsem musela jít dál, aby nebyly sežet auta. A mám ho. A jsem lepší než Venda. Promiň. A má 61 CPčka, což jsem ráda. OK, myslím si, že bychom to asi mohli už dneska ukončit, protože už nám docela dost fakt mrznou ruce. Já už jsem zmrzla celá. Takže jo, ukončíme to tady dneska, doufám, že se vám videjko líbilo, pokud jo, hoďte like. Na 100% do komentářů napište, jestli chcete další Pokémon Go Hunting a my se jdeme schovat hezky do baráku, protože fakt je tam zima, potřebujeme nějaký to teplo a uvidíme se u nějaký další videjka. Mějte se, čus! Ahoj.